z raního koropění, mlhou valící se, štoflík medu tetelí se, na zastavárně zhleskne se. Nuž, pojď blíž ti od roku, zahalení. Do haleny, tak jako my, myslit myš hlemíšť. Posílám tě exprese, aby to nezmizlo v lese. Neb kdyby to v lese zmizlo, velice by mě to. Tíhlo. Kolik vám končí propustka? 24. Šídlo, bydlo, velbloud. Tryskáč. Lidová ze Sprachinska.